Ne úplně tradiční akce, která snoubí špičkovou gastronomii s těmi nejlepšími víny z Velkých Bílovic. To byl teprve druhý ročník Slípka Tour, který se konal poslední srpnovou sobotu v tamních sklepních uličkách. Dneska tu máme svátek, velký svátek, a ta akce Slípka Tour, to je prostě taková oslava špičkových vín, suchých vín a špičkové gastronomie. Kolikátý je to ročník? Tak letošní ročník je druhý, i když první ročník, co byl ten nultý, tak to byla vlastně Slípka Tour, ale putování bez jídla. Takže jenom putování za víny. Koho to napadlo, takové spojení gastronomie a vín? No tak určitě vedení spolku. S klukama jsme se tak nějak rozhodli, že vlastně v době covidu bychom akci tu známou celorepublikově ze sklepa do sklepa bychom měli kdyby nahradit něčím jiným, něčím významným, a ten název celkově, to snoubení, víno, jídlo, to už v hlavě máme asi 5 roků. A kde se vzal samotný název akce Slípka Tour? To se tak velkobíloviští vinaři v roce 2015 dohodli, že spojí několik odrůd z rodiny Pinotů, kterým se v tamních vinohradech tak daří, nechají ho zrát 6 měsíců v sudu a dalších 6 měsíců v lahvi, a vzniklo tak typické víno pro velkobílovickou oblast – Slípka. Slípka je specifické bílovské víno, je to kivéčko z 3 odrůd. V bílé variantě to může být rulanské šedé, rulanské bílé a chardonnay, v červené potom frankovka, cvajgle, rulanské modré. A jelikož toto víno děláme ve Velkých Bílovicích, shodli jsme se na tom, že toto bude naše známka, jako Slípka, protože tady se tak odjakživa mluvilo, tak jsme si řekli, že uděláme i takovou akci, která se tak nějak bude jmenovat, a toto víno tam budeme primárně nabízet. Takže nabízí ho všechna vinařství zúčastněná? Ne všichni ti vinaři, kteří jsou ve spolku, musí toto víno dělat. Takže ti vinaři, kteří to víno dělají a nabízejí, tak se samozřejmě účastní. Ten zbytek těch vinařů, kteří to víno nedělají tady v tomto stylu, tak samozřejmě se účastní taky, ale nabízejí ta vína jiná, suchá. A vy osobně ho máte? Ano, já mám obě dvě varianty, bílou i červenou. Je o něho zájem? Myslím, že ti zákazníci pomalu se učí, je potřeba vždycky ty správné lidi oslovit, protože samozřejmě je to specifické víno, je to víno, které zraje na sudu a má další ještě podmínky k tomu, jak musí být děláno, a věřím tomu, že do budoucna se samozřejmě bude více rozšiřovat, a v současnosti bych řekl, že pomalu ta známost, nebo že to dochází ve známost tady to víno, a v určité skupině lidí je celkem populární. Do akce se zapojilo 47 z celkových 54, které spolek velkobíloviští vinaři sdružuje. Jak se vám to podařilo skoordinovat? No tak vzhledem k tomu, že děláme už 16 roku akci ze sklepa do sklepa, tak tady jsme to tak jako nadstavili, bych řekl, a nebyl v tom žádný problém. Většinu vstupenek si návštěvníci koupili prostřednictvím internetu a degustační sadu včetně skleničky, katalogu a propisky si pak vyzvedli přímo u vinaře, kterého si vybrali v rezervačním systému tak, aby se na jednom místě netvořily dlouhé fronty. V době covidu jsme zjistili, že asi nejlepší opravdu nákup přes e-shop, takže s předstihem dopředu, ale pokud budou chtít návštěvníci si dnes koupit za hotové, tak no, určitě není problém. U toho vinaře, který má ještě dostatek lístků, tak si můžou koupit. Vinaři návštěvníkům nabízeli pouze vzorky svých suchých vín, i tak bylo zcela nemožné ochutnat všechno. Pro Bílovice určitě je to odrůda valtlínské zelené, rulanské šedé, rulanské bílé, potom tu máme zastoupení třeba odrůd, jako je Tramín červený, ale převažuje tady odrůda valtlín a potom samozřejmě ještě Miller Turgau. Jelikož ta akce je o suchých vínech, tak máme hlavně samozřejmě suchá vína. Specializujeme se na takovou netradiční nebo tradiční odrůdu Neiburg, který už jako není tak jakoby dostupný, ale my ho máme jako naše takovou srdcovku. A samozřejmě máme hlavně i červená vína, protože naše vinařství a celkově Velké Bílovice jsou o červených vínech, takže máme speciálně i hodně červených vín pro zákazníky. A máte vytipované, na co k vám přímo chodí, kromě toho Neiburgu? Máme, je to právě, jak jsem zmínil, ty hodně červená vína, s kterýma rádi pracujeme a dobře se nám s nimi daří, takže hodně i na červená vína od Sedláka. Viděla jsem, že máte i nějaké občerstvení připravené, co to je? Je to taková domácí jako škvarková pomazánka,
jo, přímo dělaná, takže takový jako malinký zobnutí s chlebem, samozřejmě klasika taková, takže výborný jako mezičlánek k těm chodům, co návštěvníci můžou ochutnat. Každý z příchozích si tak přišel na své. Někdo degustoval náhodně, jiný si zase vybíral jen z oblíbených odrůd. Kolik vás přijelo? 10. 10? 10 kamarádů, motorkářů. A pes? A pes, ano. A jaká vína upřednostňujete? Já suchá. Suchá a bílá. Suchá, bílá a nějaké odrůdy? Teď mě zaujala teda ta pálava, jakoby vlastně ta suchá, to jsem docela, mě to překvapilo na to, že jako tu pálavu nemusím, protože je sladká, a jinak mám rád jako veltlínský zelený. A ještě tam byl jeden ten, co jsem to měl, to bylo... Ramínek červený. Jo, a ten ramín červený byl taky dobrý, no. A jak se těšíte na jídlo? No, jsme zvědaví, prý to má být jako top něco gurmánskýho, tak se těšíme, po vínku vyhládlo, tak se moc těšíme. Co ale dělá Slípka Tour výjimečnou, je právě spojení s těmi nejlepšími českými šéfkuchaři, kteří celé dny pracují na tom, aby mohli návštěvníkům nabídnout speciálně vybrané obědové a večerní menu. Kde vůbec si mohou lidé na jídlech pochutnat? Přímo ve sklepích? Ano, je to v lokalitě sklepu, máme tady speciální vlastně food stany, jsou to dva stany, v jedné zóně v části Belegradu a v druhé zóně části pod předníma. A máte dostatek porcí nachystaný? No, máme to, bych řekl, úplně přesně, ale počítáme i s tím, že kdyby náhodou někdo chtěl navíc, tak se vydá i toto jídlo. Připravujeme slípku na víně, k tomu budeme podávat škvarkové knedlíčky, kroketku z kuřecího konfitu, bramburku a pyré z kořenové zeleniny. A co bude na večeři? Na večeři bude bramborová placka s trhaným vepřovým masem, rukolou a dipem z hrubé hořtice. Kolik vás tu pracuje? Celkem je nás tady asi 20. A stačí? Teda v kuchyni. A stačí to? Stačí, přípravu dělalo dalších 20. A jak je to náročné vůbec připravit tolik porcí? A kolik jich vůbec je těch porcí? Porcí je dohromady 1200 od každého chodu. Náročné, tak zabere vám to zhruba 2-3 dny práce před tou samotnou akcí. A protože pořadatelé vymysleli systém, aby se do jídelních stanů nenahrnulo najednou všech 900 vyhládlých návštěvníků, mohli se kuchaři v klidu soustředit na každou porci, aby vypadala a chutnala přesně tak, jak má. A bylo to poznat. Jak vám chutnalo? Bylo to úplně vynikající, delikátní, takové jídlo jsem ještě v životě neměla, vždycky jsem to chtěla zkusit a bylo to výborné, opravdu. Jste na této akci poprvé? Poprvé a určitě se ještě vrátíme na tuto akci, bylo to fakt krásné, máme trošku projízené, ale ještě určitě projdeme další sklípky a ochutnáme další vína. A která vám zatím nejvíc chutnala? Asi rulandské bílé, to bylo takové. Jelikož jsou všechny suché vína, tak jako postupně ochutnáváme. Máme tak vytipované vždycky dvě vína a ty ochutnáváme vlastně ve sklípcích, jak to postupně procházíme. Chutnalo hodně, moc, moc dobré to bylo, kluci to nebo kuchaři to měli moc pěkně připravené, chutné, hezky nazdobené, opravdu zažitek. Menu bylo důmyslně sestavené tak, aby potěšilo chuťové pohárky každého strávníka. Kdo vymýšlel menu? Menu jsem vymýšlel já. Jak vás to vůbec napadlo? No tak nějaké zadání, tak jsme na Moravě, víno, takže slípka na víně k tomu patří určitě. Takže dobrá, silná, redukovaná omáčka z červeného vína, to je základ. Bez toho to nejde tady.